Tohle si dám sem. A dneska to bude takový video, že prostě budeme těžit. A budeme si šetřit na novou mapu. Bude to za chvíli, poradil mi to Hamik.cz, můžete se na něj podívat. Jeho kanál možná budete mít v popisku videa. Napíšu tam, jinak se jmenuje. No, jak těžím. Dej mi napít. Ne, nová půllitrová Coca-Cola. Dej mi napít. Je zlej. Zrovna teď se připravuju na video vlastně, nějaký asasín. Že nejdete? Ne, jo. Tak je to natáčení. Stačí! Majde. Stačí. Tady můžete vidět PPSka a tady jich je hodně prostě. Bude to dobrý. A jo. Tahle hra je vlastně jen o klikání. Jo, počkej. Já mám nápad. A to nechcel. Já mu ten karaván udrží tablet. No, to je na nic. Když ho udrží. Nějaký auto, který jako... No kámo, nice, ale... Co mohu auto? On to zapneš, prosím tě, potom nahrávání. Čau. Tabletu. Jo. A já ti řeknu, kde. Ano, tak to spadá. Tady není o co se to opřít, kámo. Nebo nic v popisku videa nebude. Tohle je dobrý, protože to budete mít vlastně ohnivý enchant. Co? Jo? Proč? Abych si mohl opřít. Nahrávací věc? Tak jo. Ale zapneš mi nahrávání, jo? Jo. Jo. A co budeš točit? Speciál? Za 17 odběrů. Pojď si něco, gratulujeme videa na YouTube. Já jsem dal asi dneska 3 videa už na YouTube. A tohle bude 4. Jo, to je superový ohnivý enchant. Dáváte to jen na jednu ránu. Co se vlastně děje? Jsi vlastně trouba. Prosím, běž to udělat. Jo. Ale až ti řeknu, jo? Tak mi nahrávání. Ty jsi blbý, jak ti říkám ne. Jsi taky. Tak si to sám může. Ne, ale já nemůžu, já si chvíli pod postel a vybatnout. Tak až budu pod peři. A jestli máte to skákat, tak jděte na hřiště. Ne, já pohrajte si tam Já a nechci přijďte. skákat. To nechci skákat. Když máte na Elan, tak potřebujete. Jo, no. Já to slyším. Ne, neskáčem. No jen abyste neskákali tady. Skočíš si Ale po tak. tabletu a bude zle. Já neskáču. Dnešního videa. Vlastně, Už mám mamka toho medvídka. Vlastně, co se vlastně děje. Právě, že dlouho nevyšlo video, takže tam nebylo... Už si vydá přece 3 dnes.